Čauky, já jsem Vilda. Ahoj, já jsem Matyáš. A my jsme tanečníci z Let's Dance. A přišli jsme do Close Friends. Porovnajte vaše tanečné partnerky z minulé série se současnou sériou Let's Dance. Jaké jsou jejich silné a slabé stránky? Na co to srovnávat? Každá partnerka má svoje. Já jsem měl Zuzku Šebovu, ze kterou byla velká sranda, zábava, teďka jsme kamarádi. S Jankou Suprová taky. Talentovaná, šikovná, zábava a s Týnkou to stejné, já si nemůžu stěžovat. Tak já jsem taky si myslím, jako vystřídal dvě perfektní partnerky, takže se mi to těžko srovnává, těžko se mi hledají slabé stránky, takže budeme velmi polite a se všema to bylo skvělé. Kdo z vás dvou se umístní se svojí taneční partnerkou tento rok víš? Je to fakt mozaika věcí, že nejde jenom o tanec. Já můžu říct, že Maty byl celý život lepší jak já v tancování, byl prostě v té latině o dva levely výš. Měl by to být on, ale tady to prostě není jenom o tanci, ale je to i o nějaké té choreografii, je to o nějaké sympatii, je to o těch dokrutkách, je to o tom, co ten člověk řekne i po tom rozhovoru. To je přesně to místo, kde jako je Vilda naopak právě lepší, že ten zbytek, ty dokrutky, ta sympatie, přesně úsměv. My se známe celý život vlastně, my se potkáváme od 12 let a jsem rád, že tady Maty je, protože myslím, že každý to děláme nějak, každý to děláme, Maty to dělá nějakým svým stylem, já svým stylem a jsme každý jiný a podle mě to právě proto funguje. Ak byste nemohli poslat SMS vašemu tanečnému páru, komu byste ju poslali? 3, 2, 1, Jakub Jablonský. Kdo víc mešká na taneční trénink, vy alebo vaša tanečná partnerka, tak to také si řekneme na 3, 2, 1, my. No, máme rodinu, děcka, že jo. Je těžký žít tenhle ten život hollywoodskej v Let's Dance. Jsme stejně staří vlastně, Maty má o 2 měsíce dřív narozeniny než já, takže... Takže proto chodíme pozdě. V těch 24 letech prostě už ta rodina a tady ty věci, že jo, to hraje roli. No, je toho moc prostě. Musíme ty slípky nakrmit tak doma. Test pre oboch. Vyjmenujte 3 písně od Týny a 3 herecké role Petry. 3 písně od Týny. Dobře, tak Příběh. Příběh, ano. Jsi sám? Není, jsi sám nebo sám? Jsi sám. Okay. Jsi sám. A ještě... Do ruk, nebo jak se to jmenuje, Alan Murin. Taky, a to je jenom feat, ale pak máš ještě písničku Jiné, mě velmi baví, baví mě i s Egem, když má Sexy. A teďka má novou písničku a jmenuje se Můžeme rást. 3 herecké role Petry Dubajové. No jako... Vím, že hrála představení v Senci, a... že hrála v Piešťanoch. A i v Brně možná. I v Brně. Já si to vygooglím, ne, to nemůžeme být takhle tragický, počkej. Zakletá jeskyně, Svině, Amnestie, Dunaj, Vítěz, Šťastná rybka, Drákula. Jakou negativní vlastnost by si vytkol tomu druhému, Vilda Matyášovi a naopak? A čo si na tom druhom naopak vážíš? Tak jak si tak politicky vytknul tu nedochvilnost? Já začnu, mně se líbí tvoje kreativita, mně se líbí, že třeba loni ten rok a i letos prostě ty sestavy, obecně ten přístup té Les Dance byl takový, že se z toho nebál. Vím, že jsi měl ve finále i to, že vlastně stancoval namluvený slovo. Tak to, abych si třeba jako netroufl hned tak jako z jedničky a to mi překvapilo tehdy. Okay. Mě na to vybaví ta pozitivita, že přesně když se podívám jakože na Instagram, že prostě s dědou letíš do Dubaje, tady seš jakože pozitivní na lidi, takovej usměvavý všechno, tak jakože to je tak, že jako to mě baví na tobě, ti to závidím trošku, kdybych tě někdy letěl s dědou do Dubaje. Zletěl s mamkou, že pamatuju tak 2015, že jste byl mamkou. Jo, ale jakože ne, to, ne, to je cool, to mě baví, jo. Kdo z účastníků Let's Dance a vyje po skončení show v bufetě nejvíc rozbit? Urobí největší party? No, vysvětlím, jak to funguje, že jo? Prostě obecně my se tam potkáme, po té Let's Dance probereme ty zážitky z toho dne, protože každý si myslí, že to začíná až těch 20-30, ale pro nás to začíná už třeba v 10 ráno ten den. Takže opravdu se tam od 10 třeba až do půlnoci máme nějakou pracovní náplň. A kdo se nejvíc zbořil, no tak... Jako reálně mně přijde, že nejvíc se zatím úplně jako suverénně zbořila Petra každý týden až na minule. To nejde, nemůžeš prozradit. Můžu a udělám to. Reálně jeden týden jsme se jakože strašně sundali, strašně. A v jeden moment já jsem seděl a ona začala skákat po lidech a kousat i do uší. Porovnajte Slovensko versus Česko, kde se vám žije líp. To je docela složitá otázka, protože mi se tady líbí. V Bratislavě se mi líbí moc. Ale přeci jenom jakože Česko je Česko, tak narodil jsem se tam. Ale jako musím říct, že jsem fakt příjemně překvapený z Bratislavy, hodně.
Já taky, já bych řekl, že Slovensko už je to pro mě vlastně po třetí rok můj domov nový, takže trávím tady vždycky 4 měsíce z toho roku a pak se tady častokrát i vracím na taneční lekce, taky vlastně tady znělo, že jo, kurzy. Jako celý rok, no. A měl jsem tady její přítelkyni, takže vlastně jsem tady byl velmi rád v Bratislavě. Já bych řekl, že vy Slováci jste prostě sympaťáci, mě to tady s váma baví. Jako mně se tady strašně líbí, že jak lidi mluví jako slovensky, to je extrémně sympatický. Sexy, extrémně, extrémně. Fakt je to jako prokletí, protože prostě každá jako ženská, která promluví slovensky, jak je to, že... Takže bacha. Pokračuj. Šavko! Morning Disco v Otu je boží. To je úplně super. Co říkáš za nás, že to si vůbec nebyl? No jasně, Morning Disco. To je prostě kalba v ráno. A je to úplně top. Ale teď jsme byli na Kubovi Jablonským se podívat v Bohémě na tom představení a to bylo třeba super, jak to bylo propojené s tím barem, takže mě tady strašně moc věcí, které mě baví. Přál bych těm Slovákům, aby se jim dařilo, aby prostě ty politické věci se tady vyřešily, aby byli všichni spokojení. Poznáte ti je to slovenská slova? Čučoretka, cencur, žemla, zubrienka, cvikla, bocián a ťava. Čučoretka je borůvka. Ano. Cencul, vím co je, ale nevím Rampouh, to. Rampouh, ne? Cencur. To fakt? Rampouh je cencur. Ok. Žemla je houska, ne? Ano. Zubrienka. Žrubienka je pulec. Pulec je malá žába. Pulec, já myslel, když že... se narodí velká žabička, tak mají pulec. Já myslel, že pulec je dítě ryby. Nevadí. Cvikla to je nějaká zelenina, ne? To je ty řepa. Ne. Červená řepa. Aha. Bocian. A bocian je, bocian nás přinesl, takže to je čáp. Bocian je čáp? Aha. Co? Bocian. No. Ok. Ok. A víš, co to je líjenka? Ne. Beruška. Ok. Ale já jsem třeba vůbec nepochopil jako korbáč. Jako když jsme u toho byli minulý týden, tak to jsem vůbec nedal, protože máme pomlásku, že jo? Ano. A korbáč to jsem hodně nedal. Je 10 z 10, ale nezněsi kritiku. Kolko jej mu dáš? 2. 5. Je 10 z 10, ale je strašně žárlivá. Kolko jej dáš? 0. No, přesně. 0. To je špatně. To nikam nevede. Najkrašá žena v Let's Dance. Na ty kerny for sure. To je tak jako, že... Na ty kerny jako souhlasím, velmi šikovná, velmi pěkná. Já mám rád Elišku Lenčešovou. Mají rádi úplně všichni. Jo, ale tak, bych dál. A tak dáme top 3, ať nejsme úplně dobře. Takový. Takže na ty kerny, ano. Eliška. A dal bych pak aj Tinku, nebo Peťu. Obě dvě prostě jsou pěkné holky. Největší stres ti robí. Pepe. Ne. Pepe má hezký. Ne. Já si ho dělám sám, protože jsem prostě úplně ADHD jako blázen, takže si ho dělám sám a mám pocit, že prostě když jako za ten den nestihnu všechno, co jsem měl stihnout, tak je to úplně špatně. Přesně dneska jsem, včera, když jsem si dělal harmonogram na dnes a zjistil jsem, že mám 8 až 23, tak jsem dneska v průběhu toho dne zjistil, že to asi možná není úplně ono. Já až tak ve stresu nebývám upřímně, nebo když jsem ve stresu, tak to snáším nějak dobře. A v souvislosti s tím tancováním, tak jako mohli bychom říct, že každý je ve stresu, když trochu jde, jakoby s tou kůží na trh, co jsme za ten týden natrénovali, jestli ta moje partnerka to zvládne, tak lehce může být tak jako nervózní, ale jak si mám rád, jsem pod stresem, protože pod tím tlakem vzniká diamant prostě, no. Najviac tě vzrušuje. To je na nejhorší odpověď na světě, já to nemůžu říct. Najviac tě vzrušuje, co máte z teda, co se tak pobavilo. To musíte vystřenat, jsem přesně chtěl zase být, že bohom na ty kerny, ale úplně jebme na to, to tam nemůže být. To strašně nemůže být. Nejvíc mě vzrušuje, já mám rád adrenalin obecně, takže mě nejvíc vzrušuje takový ty typické věci, jako let letadlem, skok padákem, rychlá jízda v autě. Jo, ale jako ta rychlá jízda autem, to je fakt, to je dobrý. Po natáčení Let's Dance by si nejradši išel na dovolenou, asi ideálně, ale to se neděje, takže... No, taky bych šel, no. Takže na ty kerny jedeš s náma, bychom chtěli na dovolenou s tebou. Platíme to.
Taky bych šla na dovolenou, ale prostě ta Let's Dance je takový výřez v tom roce, kde opravdu musíme makat a pak jako ten život nepočká, ten ostatní. Ty věci, co řešíme během normálního života, během mimo Let's Dance, tak jsou taky, že? Takže skončí Let's Dance a já zpátky do školy. Ty studuješ? Já studuju výšku, no. Okay. Takže zpátky do školy jdu řešit prostě ty, bohužel ty zameškané hodinky musím nějak dohnat a... Takže práci zpátky, ale umíme se udělat i pěkný, ne? Umíme se udělat i volno v létě a těším se na to. Tak to byly naše otázky do Close Friends. Vlastně ano. To spíš byl na ty Kearney Praise celý, úplně tak random. Ano. Dejte like, odběr, refresheru, protože to dělají skvěle. Tak moc jim děkujeme za pozvání. Tak když takhle to dáte, tak přijde ještě víc lidí, kteří budou blábolit tyhle věci stejně jak my. A budou zvát na ty Kearney na rande. A na dovolenou. Čau. Ahoj.